Do strany, pojď. Pojď, ale. Firátka, Honziku, nechoď mu do toho, teď vidíš, že hraje ze zadu, tak mu do toho nechoď. Pavle, ještě, pojď. Honzi, pojď mu sem. Honziku, přitlač. Pojď mu sem, hráče. Já ti do toho lezu. Páť, hráč, páť, odívej se. Hej! Honzi, kam chodíte? Jeden jde k ním. Honzi, pojď. Páťo, pojď. Honzi, štveráč! Pavlíku, máte tu dva, pomož mu, každý jednu stranu má. Honzo, couvej! Martine, dobře, tady by to bylo otevřený, dobře, to jsem zatáhl. Kluci, kam jdete pro ten balón? Hraj hned! Žirávka! Pojď, Pavle, pojď! Pojď do něj, Pavlíku, pojď, to je ono, výborně. Hráče, klička, nepustí ho, uděláš ho, neboj se. Nevadí, ale dobře. Jde od sebe. Pojď, Honzi, výborně. Není mi to tam dopředu, Honzo. Tohle není nic. Hraj! Žirávka! Super. Páťo, pojď. Páťo! Jdu! Krása, škoda. Pojď, Pavlík jde na ně! Honzo, dívej se, druhá strana! Honzo! Pau! Dobře, a pojď proti němu! Dobře, Honzi! Honzík jde proti! Vyženo! Klička! Super, a ní! Celou! Ještě jednou! Dobře, výborně! Taky nejde, ty vole! Já vím, ale jsou dobrý ty kluci, ty bojové pole. Pojď Adam proti, super! Výborně, Adame! Dívej se do strany! Honzi, na svoje místo! Pojďme se proti, pojď na balo! Honzo, pojď! Nelej si! Pojď Honzíku! Pojď zpátky s ním, Honzíku, pojď! Pojď, nemá kubu, výborně! Kluci, počkej! Uvidíme se, podívej na střelu! Hele, Kuba nemísto, Páti! Pojďme, tamhle vzadu bude volný hráč, to naběhne, jděte tam, Pavle! Pavle, couvej! Pavle, máš vzadu hráče! Honzi, Kouhlíku, pojď! Jděte nahoru. Hráčku, jo? To tě, hráčku! Udějte štverec! Tak do druhou stranu! Nepohodně! Jadítko! Hráčo, pojď! Páťo, pojď si hrát! Zůstaň tady hrát! Máš tady hráče štěry! Přetlač ho! Kubík taky. Peťo! Pojď Peťo, rychle. My to měníme. Pavle, ty jdeš zpráva, Honzo! Levou! Ale dívej se, Honzičku! Dávej mu balon! Už mu dej! Tak, pusti to! A teď musíš! Dobra, máme balon, on zahází! Hej, obsaď! Pojď si k němu, pojď k němu hned, pojď! Honzo, zůstaň! Tak, zaboju! Tak, kamere! A jdeme od strany! Kubo, couvej sem! Honzi, taky couvej sem! Petříku, pojď tomu hráči blíž tu k tomu! Pojď, Pojď do boku s ním, pojď. Zatáč, Peťo, zatáč. Nevadí, pojď. A pojď s ním, Petříku. Krásno!